Tá caro. Krom toho, že musím udělat v práci asi 30 věcí, tak dnešek bude docela fajn. Mám konečně pauzu a jdu naproti Marzně, která je tady na procházce se Sofí. Buclík nám spinká. Dáme zifér. No, mohli bysme. A kde? U Turka? U Turka. Marzeno, není ti v těch konverskách zima? Ne, není. A co tě teda hřeje? No, si mládí. Dobrý to kafe. Tohle vypadá jak nějaká mohyla, jak nějaký hrob, když tady je hrobeček. Papa, papa, papa. A šup do práce znova. Hotovo. Je půl šestý a dnešek byl takový ten úplně typický běžný pracovní den. To znamená, člověk ráno vstane, jde do práce, v práci pracuje, takže se nezastaví, večer za tmy skončí, jde domů a spí. Takovýhle dny jsou úplně běžný a normální, ale já nechci takovýhle dny. Každopádně, v práci jsem skončil až na jednu výjimku, protože teď ještě musím něco vytisknout a mám ještě jednu malou schůzku, teď na večer ve městě, takže pojedu do města. Když to dobře dopadne, potkám večer Marzinu po té schůzce, protože Marzina by tam mohla přijet, když by malá Sofie nezlobila, a mohli bychom si dát nějakou procházku a případně i večeři. To se uvidí. Všechno jsem stihl, což v poslední době prostě je docela neobvyklý. A teď jsem vlastně vyřídil poslední schůzku. Cestou jsem potkal průvod strašidel. Čekat na Marzinu, která právě za chvilku přijede. No? Haló? Jo, tak já se tady přesunu a za chvíli tam jsem, jo? U té křižovatky, jak jezdí tramvaje. Za chvíli je tady. A tamhle jede právě. Už ji vidím. Takže budeme hledat místo. Připoutej se. Aha. Je blbá doba a ještě navíc jsou tady filmaři. Nejhorší kombinace, co může být. Ne. Nejedeme vlakem s Marzinou nikam, akorát jsme zaparkovali u Masarykova nádraží a napadlo mě, že se tady vlastně podívám, protože jsem tady dlouho nebyl.
furt stejný. Marzino ryba. Dej si rybu. Dám si.